Miluška Havlujová se manželům Pomplovým narodila roku 1929. Její otec Jaroslav byl majitelem pily a za války spolupracoval s obranou národa. Ve vozech se dřevem převážel uprchlíky i potraviny pro ně. Během války ukrýval v okolí Rožmitálu někdy i více než 50 lidí. Odbojáři ho stačili varovat, když se vše prozradilo. Tátu strčili nahoru na to seno a za nějakou půl hodinu, hodinu to gestapo přišlo. Prolezli celý barák, stáli pod tátou v tom seníku. Táta říkal, že to byly jedny z nejhorších chvíl, že to seno ho dráždilo a nemohl zakašlat nic. Na Jaroslava vypsali odměnu 10 000 marek, přesto ho nedostali. Miluška se ukrývala u svých prarodičů, takže nebyla u toho, když gestapáci surově odvlekli její maminku, ze které chtěli dostat, kde se její manžel skrývá. Neprozradila a skončila v malé pevnosti v Terezíně. Pak byla převezena na Pankrác, kde čekala na popravu. Zachránilo jí květnové povstání v roce 1945. Všichni občané vytvoří ihned oddíly národní ochrany. 5. května ty vězně pustili čeští dozorci. No a táta jí tam jel hledat a našel jí tam a přivez maminku sem. Ale tak velice zbědovanýho člověka jsem neviděla. Byla doslova jen kostra potažená kůží. Právě se vracím na radost. Miluška Havlujová nemohla studovat vysokou školu, protože vlastnili rodinnou pilu u Rožmitálu. A byli tedy podle nového režimu vykořisťovatelé. Komunisté jim jednoho dne všechno zabavili. Můj dědeček se zhroutil, dostal srdeční záchvat, z kterého se už bohužel nesebral a v začátkem září zemřel. Moje rodiče měli jenom ty peníze, které měli po kapsách. Rodina přišla ze dne na den úplně o všechno. Ovšem s národněním to teprve začalo. Miluščin otec Jaroslav se jako bývalý odbojář komunistům nehodil, byl majitelem pily a odboj mohli přece vést jen proletáři. Odsoudili ho ve vykonstruovaném procesu na rok do tábora nucených prací. Když se vrátil, sepsal, co tam zažil a pokusil se informace poslat na západ, což státní bezpečnost zachytila. Miluška se zatím vdala a narodil se jí syn Tomáš. Protože to byla právě ona, kdo předal otcovi spisy spojce na západ, zadržela jí tajná policie. Odvezli nás do Bartolomějský, Tomáš mi seděl na klíně a je ten rohlík, tak tam na mě začali křičet a ten malej Tomáš se rozbrečel. Tak ten chlap jeden pověděl, dejte toho zpratka pryč a strčili ho za ty dveře. A já jsem opravdu nevěděla, co tam je. Po 4 hodinách výslechu a potom, co podepsala nějaké papíry, dodnes neví, co přesně, byla propuštěna. Jediné, co chtěla, je mít dítě u sebe a být doma. Pokakanej, škytal, byl celý vyděšený. Můj muž běžel, říká, co se děje, kde jsi byla, tak já jsem mu takhle předala toho Tomáše a služila jsem se za těma dveřma. U dalšího výslechu to bylo ještě horší. Vyšetřovatel jí ukázal její civilní šaty. Pokud prý podepíše spolupráci, muže jde hned domů za dítětem a navíc jí postavil k oknu. Tam jezdila paní s kočárkem. V tu chvíli takový tý bezradnosti. Já jsem se začala modlit a říkala jsem, pane Bože, prosím tě, pomož mi. A najednou mi bylo jasný, že to podepsat nemůžu. Jako kdyby ten Bůh najednou, jako kdyby vedle vás stál a jako kdybyste najednou věděla, že člověk není sám. A řekla jsem, že prostě nemůžu to podepsat. Tak to všecko zbalil, poslali mě dolů na Einzlík, byla jsem tam sama. V noci svítilo na mě světlo, přes den jsem musela chodit. Milušku Havlujovou odsoudili k 5 letům vězení, konfiskaci celého mění a ke ztrátě občanských práv. Svého syna viděla jen zřídka, když jí za dobré chování povolili návštěvu. Můj muž říkal Tomášovi, podívej, to je máma. A koukal takhle přes rameno a říkal, není,
já jsem zmizela z jeho života, takže mě nebral. To je potom hrozně smutný, když se vrátíte z vězení. Teprve sametová revoluce přinesla pro celou její rodinu obrovskou úlevu. Miluška Havlujová vstoupila do politiky. Stala se starostkou Rudné. Každý rok své veřejné služby si do svého diáře napsala: Pane, dej, abych konala tak, abych se za své počínání nemusela stydět. Abych byla spravedlivá, abych se nebála obhájit věci důležité a nemarnila čas věcmi, které důležité nejsou.